Guten Tag, ich heiße Alois Roth und ich bin Vorsitzender der Deutschen Landschaft Egeland. In kurzes Film, ich möchte Ihnen im Bezirk Karlsbad Länder deutsche Minderheit vorstellen. Dobrý den, mé jméno je Alois Roth, jsem předsedou spolku Němců region Chebsko a v krátkém filmu bych rád vám představil německou menšinu žijící v Karlovarském kraji. Právě se nacházíme na náměstí v Chebu, sedíme na lavičce Václava Havla. Naše menšina se samozřejmě zabývá našimi tradicemi, které zdědili od našich otců, dědů. Dobrý den, jmenuji se Georg Pitzl, jsem druhým předsedou Svazu Němců region Chebsko. Der Frühling was ist es für schöne Zeit, wenn zum ein letzter Schnee wegputzt, aus erster Blümel aus der Schaut. Jaro, jak je to krásný čas, když slunce poslední sníh roztaje a první kvítka rozkvetou. V naší krátké upoutávce vám se budeme snažit ukázat naše aktivity. A my vám teďko s Vědou zahrajeme a zaspíváme písničku, která je symbolická pro Krušní hory a jmenuje se Vogelbeerbaum, což znamená jeřabina. Komm schön in Bad, gibt's die der Vogelbeerbaum, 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 es koa so licht net im schönen Balkon, schönen Den. Vítám vás v Česko-německém setkávacím centru Baltazara Neumanna v Chebu. Mé jméno je Arnoš Franke a jsem vedoucím tohoto střediska. V našem centru si můžete prohlédnout výstavy, které se týkají historie Chebska. Tak vás ještě jednou vítám v prostorách setkávacího centra Baltazara Neumanna. Je to centrum německé národnostní menšiny v Karlovarském kraji pro setkávání českého a německého obyvatelstva a samozřejmě i návštěvníků ze zahraničí. Společnost Baltazara Neumanna byla založena v roce 1992. Původně sídlila na Františkánském náměstí a jelikož v roce 2016 tam vypršela nájemní smlouva, museli jsme se poohlednout po nových prostorách. Město Cheb nám vyšlo velice vstříc a nabídlo nám tyhle ty prostory na náměstí, které vám teď ukážeme. Toto je naše největší místo v našem setkávacím centru, kde přijímáme návštěvy a také hlavně slouží k setkávání místní skupiny německé národnostní menšiny v Chebu. Toto je například typická chebská skříň, kterou dostávali většinou svatebčané jako svatební dar. Zde máme také k dispozici pro vás knihy, CD, disky s lidovými písničkami z Chebska. Literatura se většinou týká historie Chebska a kultury Chebska. Zde vidíte příklad některých CD disků, na kterých jsou staré chebské lidové písničky. Tohleto CD z Vertramte Egeland, nebo Zasněné Chebsko, sice písničky jsou v němčině, ale je k tomu doprovodný text v češtině. Máme tu i knihy, které jsou, nebo brožury, které jsou vydávány česky i německy. Spolupracujeme s námi na tom jeden chebský známý občan, pan Miloslav Brož, který se velice zajímá o historii Chebu
a snaží se tuto historii zachytit ve svých brožurách a knížkách. Například toto je velice zajímavá brožura, kterou vydalo muzeum Chebu a týká se to pokladu Chebska a v němčině šecete z Igerlandes. Jsou tu popsány i od starověku až po dnešní dobu archeologické nálezy. A velice zajímavý popis těchto událostí, jak v němčině, tak v češtině. Další knihou je například Starousedlé kousky neboli do kolečka. Je to popis těch písní, které jsou na tomhletom CDčku. Jsou to vlastně staré chebské písně a hrají tam i dudy. Tento znak se nazývá v chebském nářečí Huis Novatautr. Vlastně dá se to přeložit jako knoflík, který nosili Chebané a nosí na svých krojích. Je to osmihran a typický pro Chebsko a jeho kroje. Zde je pak listina od města Chebu a starosty města Chebu, který přebírá záštitu nad pořádáním některých našich projektů a vystoupení. Teď se nacházíme u naší standarty, na kterou jsme velice pyšní, která samozřejmě představuje naše spolky. To znamená centrála, to je Eger, Cheb, Neudeck, to je Neudeck, Karlsbad, Karlovy Vary, Wildstein, Falkenau, Sokolov. Nesmím zde ještě zapomenout, máme novou skupinu, Neusattel, Nové sedlo, která byla 1.2.2020 k nám, když to řeknu, přidána. Naše vlajka byla vysvěcena v Chebském kostele 30.10.2016. V horní části je název našeho spolku Bund der Deutsche Landschaft Egerland. Zde vám ukážu druhou stranu naší standardy. Hlavní je ve prostředku náš znak Chebanů, který vyjadřuje slunce a máme ho i, nosíme ho i na krojích. Zde dole je heslo Chebanů, Egelände helcen zamt, to je Chebané, držme při sobě. Typickou pro Krušní hory, je to vlastně krušnohorská hymna, dá se říct, a jmenuje se Feierabend. Složil ji Anton Ginter z Božího daru. Des Mond steigt in den Wald durch Nei, besamt der Wolken ruht. Tato výstava například se týká starých mlýnů v Ašském výběžku. Původně jich tam stálo 39, dnes už stojí jenom 3 a většinou byly přebudovány na chaty. Je tady taky možnost v naší výstavní síni zhlédnout různá videa, obrázky, které můžeme promítat zde na tohleto plátno. Chodí sem samozřejmě i žáci chebských škol, kteří se zajímají o tu naši historii a historii Chebska,
kterou jim tady můžeme promítnout. Se nacházíme v další místnosti, kde je vlastně naše knihovna, kterou jsme museli po přestěhování zredukovat přibližně na třetinu. Většina knih je v němčině a týká se to historie německé národnostní menšiny v Čechách a na Moravě. Nyní se nacházíme v poslední místnosti, která vlastně slouží k výuce německého jazyka. Je to jedna z naší řady činností, kterou v našem centru provádíme. Podporujeme i mateřskou školku v Chebu, kde probíhá výuka němčiny pro děti v předškolním věku. Tyto děti nás někdy navštíví, například na Vánoce nebo na Den matek. Přednesou básničky a písničky v německém jazyce, které se... Rád bych vám představil pana starostu Chebu, pana Antonína Jalovce, který s náma spolupracuje a rád by, kdyby vám něco k tomu řekl. Město Cheb vždycky bývalo multikulturním městem a mě těší, že i dneska tady máme národnostní menšiny, které jsou součástí života naší obce. Jednou z nich je i německá menšina, která se podílí i na činnosti naší Komise pro národnostní menšiny a aktivně se podílí na spolkovém životě v našem městě. Těší mě, že i s panem Rotem, jako jejím představitelem, máme spoustu společných akcí. Podíleli jsme se tady i na návštěvě, která nás vlastně v rámci přípravy dvojjazyčné výuky na jedné z chebských škol česko-německé navštívala vlastně paní Válková, co by zmocněnec vlády, který se zabývá i problematikou národnostních menšin a který právě třeba i objekty, které německá menšina spravuje na našem náměstí, navštívila. Tudíž spolupráce je dobrá a já věřím, že nám to v tomto gardu vydrží i do budoucnosti. Jmenuji se Petr Rojík a jsem předsedou místní organizace Kulturverbandu neboli Spolku Němců a přátel německé kultury v ČE. Máme organizaci v Krasicích, je nás dohromady 180 nyní a máme docela pestrou činnost, která oslovuje mnoho lidí a lidiček.
Tak já zastupuji Kulturverband, ale v Karlovarském kraji je ještě další spolek německé menšiny Bund der Deutschen Region Egerland. Vlastně operujeme na stejném prostoru a naši členové jsou prostě často zastoupeni v obou spolcích, jak v Bund der Deutschen, tak i v Kulturverbandu. Chtěl bych taky ještě zdůraznit, že máme taky docela čilou a dobrou spolupráci i s českou majoritní většinou, to znamená, jsme dobře zavedení a známí v obcích, i v Karlovarském kraji a dokonce vlastně i dál. Guten Tag. Ich freue mich, Sie hier im Schlosspark vom Weigenau begrüßen zu können. Mein Name ist, wie schon gesagt, Günter Wohlraab. Ich führe seit 2015 die Ortsgruppe Weigenau nach dem Tod der damaligen Vorsitzenden. Im Egerland bin ich seit 1990 unterwegs, um die deutsche Minderheit kennenzulernen in den zahlreichen Städten und Regionen des Egerlandes. Und ja, mein Vater stammte aus Weigenau, ich selber bin ja schon in Deutschland geboren, aber es zieht mich halt immer wieder hierher, um einfach die Heimatverbliebenen, wie wir sie nennen, zu unterstützen, ihnen Dinge weiterzugeben, die mir vielleicht bekannt sind. In Deutschland habe ich eine eigene Gmoi, und zwar die Egerländer Gmoi in Maintrittwitz. Bin seit 1992 auch im Vorstand des Bundes der Egerländer Gmoin und freue mich hier auch etwas beitragen zu können, um die Heimatvertriebenen und die Heimatverbliebenen gemeinsam zusammenzubringen, um mit ihnen zusammen auch Veranstaltungen durchzuführen. Es macht mir sehr viel Spaß. Ich bin immer glücklich. Ich bin auch sehr froh, wenn ich mit dem Vorsitzenden vom Bund der Deutschen, Alois Rott, unterwegs sein kann. Und wir machen viele, viele Touren, auch quer durch das Sudetenland, nicht nur im Egerland. Das ist meine Einstellung und ich bin sehr gerne Vorsitzender hier in Weigenau. Vážení přátelé, jsem rád, že jste vydrželi až do konce našeho filmu a tímto bych rád vás pozval i do našeho potkávacího centra a přespolní, když navštíví krásné město Cheb. Neváhejte, přijďte a navštívte nás. Wirst auch mir verbinden, war er noch find ich an. Ma freut dieser Lied, ma freut dieser Gesang, und Chorin jetzt singe, so bin ich wie's krank.